Posel čtyřky Bylo nutné doručit ještě jedno poselství odsouzenému ministrovi. V posledním listě, který obdržel, stála věta Dostanete ještě jednu výstrahu a abychom si byli jisti, že tato výstraha jistě dojde, bude naše poslední výstraha doručena jedním z nás, přímo do vašich rukou. Tato věta skýtala policii více útěchy, než kterákoliv jiná příhoda od chvíle, kdy poplach začal. Kladli podivnou důvěru v počestnost čtyřky. Uznali, že tu nejde o obyčejné zločince a že jejich závazky a sliby jsou neporušitelné. Opravdu, kdyby smyšleli jinak, všechna ta pracná a důkladně promyšlená opatření, která byla podniknuta k zajištění bezpečnosti Syra Filipa, by zůstala nevykonána. Počestnost čtyř spravedlivých byla jejich nejhroznější charakteristikou. V tomto případě sloužila tato uznaná počestnost k tomu, aby dodala jakousi slabou naději, že muži hodící rukavici zákonnému zřízení přecení své síly. List přinášející tuto zprávu byl ten, o němž se Sir Filip tak rozmarně zmínil ve svém hovoru s osobním tajemníkem. Přišel poštou, opatřen místem a časem, Balhem 1215. Otázkou je, zda vás máme hlídat v naprostém obklíčení tak, aby tito lidé nemohli žádným myslitelným způsobem splnit svůj slib? Zeptal se inspektor Falmout trochu rozpačitě. A nebo máme na oko uvolnit svoji bdělost, abychom vlákali jednoho ze členů čtyř spravedlivých do Otázka byla položena Siru Filipovi Ramonovi, když seděl skrčen v prostorné hloubce své kancelářské lenošky. Chcete mne snad použít jako návnadu? zeptal se ostře. Detektiv se vymlouval. Ne právě tak, Sire, chceme dát těm lidem příležitost. Rozumím dokonale, přerušil ho ministr a projevoval trochu zloby. Detektiv pokračoval. Už víme, jak byl pekelný stroj propašován do sněmovny. V den, kdy byla tato urážka spáchána, byl viděn jeden z nejstarších členů sněmovny, mistr Baskou, poslanec za severní Torrington, jak vchází do budovy. Nuže? zeptal se Sir Philip trochu překvapeně. Mr. Baskou nepřišel toho dne k parlamentu blíže než na sto anglických mil, řekl detektiv klidně. Nikdy bychom na to nepřišli, protože jeho jméno nebylo uvedeno v prezenční listině. Pracovali jsme tiše na této aféře dolní sněmovny celou tu dobu a jsou to teprve dva dny, co jsme to objevili. Sir Philip vyskočil ze své lenošky a nervózně přecházel pokojem. Pak jsou patrně velmi dobře obeznámeni s okolnostmi anglického života. Spíše poznamenal, než se tázal. Patrně dostali se do životního proudu země a v tom je jedno z nebezpečí situace. Ale, mračil se ministr, řekl jste mi, že není nebezpečí, skutečné nebezpečí. Je toto nebezpečí, Sire? Odpověděl detektiv, který hleděl po straně, ale pevně na ministra a stišoval při řeči hlas. Lidé, kteří jsou schopni provést takovéto přestrojení, jsou opravdu mimo obyčejný tábor zločinců. Nevím, jaká je jejich hra, ale ať je jakákoliv, hrají ji důkladně. Jeden z nich je patrně umělcem v této věci a je to tento muž, jehož se bojím dnes. Hlava Sira Filipa sebou netrpělivě trhala. Nudí mne to všechno, nudí. Tloukl do hrany svého psacího stolu otevřenou dlaní. Detektivové a přestrojení a maskovaní vrahové, až je celé ovzduší na mou věru opravdu jako v melodramatu. Musíte mít trpělivost ještě asi dva dny, řekl upřímný detektiv. Čtyři spravedliví tížili nervy více lidem než jen zahraničnímu ministrovi. A my jsme dosud nerozhodli, jaký je náš plán pro dnešní večer, poznamenal detektiv. Dělejte, co je vám libo, řekl sir Filip krátce a pak se zeptal. Bude mi dovoleno jít dnes v noci do parlamentu? Ne, to není součástí našeho programu, odpověděl detektiv. Sir Filip stál chvíli v myšlenkách. Tato vaše opatření jsou držena v přísné tajnosti a doufám. V naprosté. Kdo je zná? Vy sám, náčelník policie, váš tajemník a já. A nikdo jiný? Nikdo jiný. Kdyby vaše bezpečnost závisela na tajnosti vašich pohybů, byla by to snadná úloha. Byla tato opatření napsána černě na bílém? zeptal se Sir Filip. Ne, pane, není nic napsáno. Naše úmysly a plány byly usneseny a sděleny jen ústně. Ani ministerský předseda je nezná. Sir Philip ulehčeně vydechl. Tak je to tedy výborné, řekl, když detektiv vstal, aby odešel. Musím navštívit náčelníka policie. Budu nepřítomen méně než půl hodiny. Po tu dobu navrhuji, abyste nevyšel ze svého pokoje. Sir Philip ho doprovodil do předpokoje, kde seděl tajemník Hamilton. Měl jsem nepříjemný pocit, řekl Falmouth, když jeden z jeho lidí přistoupil s dlouhým kabátem. Do něhož začal detektivovi pomáhat. Jakýsi pudový pocit těchto několika posledních dní, že jsem hlídán a sledován. A tak používám vůz, abych se dostal z místa na místo. Tak to mne nemohou sledovat, aniž by vzbudili jakousi pozornost. Vsunul ruku do kapsy a vyndal automobilové brýle. Zasmál se trochu zahambeně, když si je rovnal na oči. Toto je jediné přestrojení, které kdy užívám. A mohu říct, Sire Filipe, dodal s jakýmsi politováním, že je to poprvé za mé 25-leté služby, co se cítím nuceným dělat ze sebe blázna jako detektiv na divadle. Po Falmautově odchodu se vrátil zahraniční ministr ke svému psacímu stolu. Byl nerad sám, lekalo ho to. Že bylo pět tuctů detektivů na dosah, to nerozptylovalo jeho pocit osamělosti. Strach ze čtyřky ho neopouštěl a vrylo se to tak do jeho nervů, že jej rozčiloval nejmenší šramot. Pohrával si s držátkem na pera, které leželo na stole. Škrtal bez děky po savém papíru své psací mapy a byl rozmrzen, když spozoroval, že jeho čmárání na sebe vzalo podobu číslice čtyři. Stál celý ten zákon za to? Byla tato oběť nutná? Byla žádaná? Bylo toto opatření tak důležité, aby ospravedlnilo nebezpečí? Kladl si tyto otázky znovu a znovu a hned si také řekl: Jaká oběť? Jaké nebezpečí? Přijímám tyto důsledky až příliš jako skutečně dané, mumlal. Odhodil pero a napůl se obrátil od stolu. Není jisté, že splní svoje slovo. Bach, je nemožné, aby mohli... Bylo zaklepáno na dveře. Halo, inspektore, řekl zahraniční ministr, když klepající vstoupil. Už jste zpátky? Detektiv si oprášil kapesníkem prach z kníru a vyndal z kapsy úředně vypadající obálku. Napadlo mne, že bude lépe, ponechám-li toto pod vaší ochranou, řekl stišeným hlasem. Napadlo mne to zrovna ve chvíli, když jsem vyšel. Víte, dějí se náhody. Ministr vzal listinu. Co je to? zeptal se. Je to něco, co by pro mne znamenalo naprostou zkázu, kdyby to bylo u mne nalezeno, odpověděl detektiv a obrátil se k odchodu. Co s tím mám dělat? Zavážete si mne k velkým díkům, uložíte to do svého stolu, než se opět vrátím. A detektiv vykročil do předpokoje, zavřel za sebou dveře, poděkoval na pozdrav civilního strážníka, hledajícího venkovní dveře a šel k automobilu, který na něj čekal. Sir Philip hleděl na obálku s přemýšlivým mračením. Nesla nadpis Důvěrné a adresu Departament ACID Scotland Yard. Nějaká důvěrná zpráva, pomyslel si Sir Philip, a do hlavy mu vklouzla hněvivá pochybnost, zda snad přece jen neobsahuje policejní opatření k jeho bezpečnosti. Náhodou přišel na pravdu, aniž o tom ovšem věděl. Obálka opravdu obsahovala tyto podrobnosti. Vsunul obálku do zásuvky svého stolu a přitáhl si některé listiny. Byly to opisy zákona, pro jehož prosazení se tolik odvažoval. Nebyl to dlouhý dokument. Článků nebylo početně mnoho. Věci, krátce zapsané v úvodě, byly stručně definovány. Nebyla obava, že by zákon zítra neprošel. Vládní většina byla zajištěna. Muži byli přivezeni do města. Tuláci byli sehnáni. Prozby i hrozby pomohly soustředit rychle mizící sílu administrativy pro tento jediný nápor zákonodárství. A čeho nedocílilo vášnivé naléhání dopisů, to docílila zvědavost, protože poslanci obou stran chvátali do města, aby byli přítomní scéně, která se snad měla stát historickou a, jak se mnozí obávali, tragickou. Sir Philip studoval listinu a v hlavě mechanicky formuloval čáru útoku, protože, tragédie netragédie, zákon narážel na příliš mnoho různých zájmů v parlamentu, než aby mohl být prosazen bez bouřlivé debaty. Sir Filip byl mistrem v dialektice, skvělým kasuistou, razičem věd, které zasahovali a utkvívali. Nebylo nic, čeho by se v debatě obával. Kdyby jen, ale činilo mu bolest myslet na čtyři spravedlivé. Ani ne to, že ohrožovali jeho život. Dostal se už do oblasti, v níž nemohl dbát na tuto okolnost, ale pouhé pomyšlení, že vstoupil do jeho úvahy a počtů nový činitel, nová a děsivá síla, kterou nebylo možné odargumentovat nebo umluvit, ani odsunout kousavým vtipem, proti níž nebylo možné ani intrikovat, ani se s ní prostě vypořádat jinou parlamentní metodou. Nemyslel na kompromis. Možnost domluvit se s tímto nepřítelem mu vůbec nevstoupila na mysl. Prosadím to, zvolal ne jednou, ale znovu a znovu. Prosadím to, provedu to. A teď, když se okamžik blížil, jeho rozhodnutí změřit se s touto novou mocností vzrostlo silněji než kdy dosud. Telefon u jeho ruky zabzučel. Ministr seděl u stolu s hlavou v dlaních a on vzal sluchátko. Hlas jeho domácího zprávce mu připomínal, že slíbil dát pokyny k zavření svého domu na Portlandském náměstí. Zamýšlel, aby byl na dva tři dny nebo do doby, dokud bude trvat tento teror, byl jeho dům prázdný. Nechtěl nasazovat životy svých sluhů. Chtěli-li ti čtyři spravedliví provést svůj plán, jistě se vyhnou nebezpečí zklamání a jeli bomba tou metodou, které chtějí užít. Pak, aby se zajistili, vybuchne současně z Downing Street i bomba na portlenském náměstí. Sir Philip skončil svůj hovor a kladl sluchátko na přístroj, když zaklepání na dveře oznamovalo detektivu vstup. Falmouth pohlédl na ministra úzkostlivě. Nebyl tu nikdo, pane? zeptal se. Sir Philip se usmál. Myslíte-li tím, zda čtyři spravedliví doručili osobně svoje ultimátum, mohu uspokojit vaši mysl, neudělali to. Detektivová tvář svědčila o tom, že se mu ulevilo. Díky nebesům, řekl horlivě. Měl jsem hrozný strach, že se něco přihodí, zatímco budu pryč. Ale mám pro vás noviny, pane. Opravdu? Ano, pane. Náčelník dostal dlouhý kabelogram z Ameriky. Po dvou vraždách ve Spojených státech byl jeden z Pinkertonových lidí pověřen schromážděním dat. Léta sestavoval skrovnou evidenci, které se mohl dopídit. A toto je jeho kabelogram. Detektiv vytáhl z kapsy papír, rozprostřel ho na stole a četl. Pinkerton, Chicago. Náčelníkovi policie Scotland Yardu, Londýn. Varujte Ramona, že čtyři spravedliví dodrží svůj slib, Slíbili-li, že ho zabijí nějakým určitým způsobem a v určité době, budou přesní a dochvilní. Máme důkazy této charakteristiky. Po Andersonově smrti byla nalezena na okně zvenčí malá poznámková knížka, kterou patrně upustili. Byla prázdná až na tři stránky, plně popsané pěkně psanými poznámkami, nadepsanými šest způsobů popravy. Knížka nesla iniciálku C. Varujte Ramona před následujícím. Pít kávu v jakékoliv formě. Otevřít dopisy nebo balíčky. Používat mídlo, které nebylo připraveno pod zrakem spolehlivého hlídače. Sedět v jiné světnici než v takové, kde přebývá nepřetržitě policejní úředník. Prohledněte jeho ložnici. Zjistěte, jeli možné nějakým způsobem vpustit otravné plyny. Posíláme dva muže po Louisitánii na hlídku. Detektiv dočetl: Hlídka nebyla posledním slovem v originále, jak věděl. Byl tu hrozivý dodatek. Bojíme se, že přijdou pozdě. Pa, vy si tedy myslíte? zeptal se státník. Že vaše nebezpečí vězí v tom, že byste udělal něco z toho, před čím vás Pinkerton varuje, odpověděl detektiv. Není obava, že by americká policie mluvila na plano. Založili svoji výstrahu na nějaké bezpečné znalosti a to je důvod, proč považují jejich kabelogram za důležitý. Zaznělo ostré zaklepání na výplň dveří a aniž bylo vyčkáno na výzvu, do pokoje vstoupil ministrův osobní tajemník a mával rozčileně novinovým výtiskem. Podívejte, podívejte se na tohle. Čtyři spravedliví přiznali svůj nezdar. Cože? houkl detektiv a kvapně sahal po novinách. Co to znamená? zeptal se Sir Filip ostře. Jen to, pane, že ti žebráci, jak se zdá, napsali opravdu do novin článek o svém poslání. Do kterých novin? Do megafonu. Zdá se, že když znovu zajali Terryho, redaktor prosil maskovaného muže, aby mu o sobě napsal článek. A oni to udělali. A je to tady přiznali porážku a, a detektiv se zmocnil listu a vpadl tajemníkovi do jeho nesouvislé řeči. Vyznání víry čtyř spravedlivých, četl. Kde je jejich doznání nezdaru? V polovině sloupce, označil jsem to místo. A mladý muž ukázal chvějícím se prstem na odstavec článku. Neponecháváme nic náhodě, četl detektiv. Přihodili se nejnepatrnější trhlina v našich plánech, zhatili se nejmenší podrobnost, přiznáme si porážku. Jsme tak přesvědčeni, že naše přítomnost na Zemi je nutná k uskutečnění velkého účelu, jsme si tak jisti, že jsme nezbytnými nástroji božské prozřetelnosti, že se pro naši svatou věc neodvažujeme vydávat se do zbytečného nebezpečí. Proto je podstatné, aby různé předběžnosti každé popravy byly plně provedeny a uskutečněny. Například bude nutné, abychom doručili svoji poslední výstrahu Siru Filipovi. A aby bylo této výstraze dodáno důrazu, je podle našeho zákoníku nutné, aby byla tato výstraha doručená ministru jedním z nás. Byla vykonána všechna opatření, aby i tato část našeho programu byla uskutečněna. Ale mimořádné požadavky našeho systému jsou takové, že nebudeme-li moct tuto výstrahu doručit Siru Filipovi před 8 hodinou dnes večer, pak se celý náš podnik zřítil a provedení zamýšlené exekuce musí být zanecháno. Detektiv ustal ve čtení se zklamáním, patrným v každém rysu jeho tváře. Myslel jsem si, pane, podle způsobu, jak jste si počínal, že jste objevil něco nového, Tohle všechno jsem četl. Opis tohoto článku byl zaslán z Kotland Yardu i hned, jak milé redakce obdržela článek. Tajemník zaklepal netrpělivě na desku stolu. Ale co pak to nevidíte? Zvolal. Co pak nechápete, že už není žádné nebezpečí, že není nutné dále hlídat Syra Filipa, že není zapotřebí používat ho jako návnadu, anebo vůbec něco dělat, můžeme-li těm lidem věřit? Podívejte se na hodiny. Detektivová ruka letěla ke kapse. Vytáhl hodinky, pohlédl na ciferník a hvízdl. Půl deváté, proboha, zamumlal překvapeně a všichni tři stáli v překvapené mlčení. Sir Filip přerušil ticho. Je to lest, abychom povolili ve své ostražitosti? zeptal se chraptivě. Nemyslím, odpověděl detektiv pomalu. Cítím jistotu, že to není lest. Aniž proto polevím ve svém hlídání, ale silně věřím v počestnost těchto lidí. Nevím, proč to říkám, protože jsem zacházel se zločinci celých 25 let a nikdy jsem nevěnoval ani zamák víry slovům i těch nejlepších z nich. Ale jak si nedovedu nevěřit těmto lidem tady? Jestliže se jim nepodařilo doručit své poselství, nebudou nás už znepokojovat. Ramon přecházel pokojem rychlými, nervózními kroky. Přál bych si, abych tomu mohl uvěřit, zamumlal. Chtěl bych mít vaši víru. Ozvalo se zaklepání na dveře. Nalehavý telegram pro Syra Filipa, řekl šedovlasý sluha. Ministr vstáhl ruku, ale detektiv jej předešel. Vzpomeňte si na Pinkertonovu depeši, pane, řekl a otevřel hnědou obálku. Četl. Právě jsme obdrželi telegram podaný na Charing Cross v 7.52. Zní, doručili jsme svoje poslední poselství zahraničnímu tajemníkovi. Podpis 4. Konec. Je to pravda? Redaktor Megafonu. Co to znamená? zeptal se Falmouth zmateně, když dočetl. Znamená to, můj drahý pane Falmouthe, že vaši ušlechtilí čtyři spravedliví jsou lháři a chlubiči. A zároveň to znamená, doufám, konec vaší směšné víry v jejich počestnost. Detektiv neodpověděl, ale jeho tvář se zachmuřila a jeho zuby se ve zmatku zakously do rtu. Nepřišel nikdo po mém odchodu? zeptal se. Nikdo. Neviděl jste vůbec nikoho, kromě svého tajemníka a mne? Naprosto nikdo ke mně nepromluvil, ani nepřišel blíž než na 30 jardů ode mne, odpověděl Ramon stručně. Falmout potřásl zoufale hlavou. Dobrá, já, kde jsme? Zeptal se a mluvil víc k sobě, než k někomu z přítomných a hnal se ke dveřím. A tu si Sir Filip vzpomněl na balíček, který mu svěřil detektiv do úschovy. Udělal byste snad dobře, kdybyste si opět vzal svůj drahocený dokument, řekl. Otevřel zásuvku a hodil uschovanou obálku na stůl. Detektiv na něho udiveně hleděl. Co je to? Zeptal se a vzal obálku. Bojím se, že otřes vaší mysli, způsobený zklamáním vašeho oceňování mých pronásledovatelů, vás jaksi omámil. Odpověděl Sir Filip a pichlavě dodal. Musím požádat náčelníka, aby mi poslal úředníka, který má více porozumění pro mysl zločinců a méně dětinskou úctu k vrahům. Pokud jde o to, pane, řekl Falmouth, nedotčen tímto výbuchem, je na vás, abyste udělal, jak nejlépe uznáte. Já jsem provedl svoji povinnost ke svému uspokojení a nemám kritičtějšího pozorovatele, než jsem já sám. Ale co bych slyšel mnohem raději, je přesně to, co míníte tím, když říkáte, že jsem svěřil do vaší péče nějaké papíry. Zahraniční tajemník hleděl přes stůl na neochvějného policejního úředníka. Mám na zřeteli, pane, řekl drsně, balíček, kvůli kterému jste se vrátil, abyste jej svěřil mé ochraně. Detektiv hleděl strnule. Já jsem se nevrátil, řekl zaškrceným hlasem. Nenechal jsem nic ve vašich rukou, žádné papíry. Ach! Uchopil obálku ze stolu, roztrhl ji a nalezl další obálku. Když spatřil její šedozelenou barvu, ostře vykřikl. Tohle je poselství čtyř spravedlivých, řekl pak zdrceně. Zahraniční tajemník zavrávoral o krok zpět, bledý a se zmodralými rty. A člověk, který je doručil, vydechl. Byl jedním ze čtyř spravedlivých, odpověděl detektiv zachmuřeně. Splnili svůj slib. Udělal rychlý krok ke dveřím, prošel před pokojem a pokynul civilnímu strážníkovi, který stál na stráži u dveří. Pamatujete si na můj odchod? zeptal se. Ano pane, na oba dva. Na oba dva? řekl Falmouth trpce. A jak jsem vypadal po druhé? Jako obvykle, pane, koktal udivený policista. Jak jsem byl oblečen? Strážník vzpomínal. Ve svém dlouhém převlečníku. Měl jsem své automobilové brýle, tuším. Ano, pane. Myslel jsem si to. Zahučel falma od divoce a letěl dolů po širokých mramorových schodech, vedoucích ke vstupní síni. Byli tam ve službě čtyři jeho lidé, kteří zasalutovali, když se přiblížil. Pamatujete si na můj odchod? zeptal se velícího strážmistra. Ano, pane, na oba, odpověděl úředník. Čert vezmi vaše oba, zaštěkl Falmount. Jak dlouho jsem byl pryč poprvé, než jsem se vrátil? Pět minut, pane, zněla odpověď udiveného úředníka. Dopřáli si čas, než to provedli, zahučel Falmount a nahlas se zeptal. Vrátil jsem se ve svém voze? Ano, pane. Ach, v detektivově hrudi vypučila náhlá naděje. Všiml jste si čísla? Zeptal se a téměř se obával odpovědi. Ano. Detektiv by hloupého zřízence nejraději srazil. Dobře, které to tedy bylo? Zeptal se. A17164, Detektiv si rychle napsal udané číslo. Jackson zavolal a jeden z mužů v civilu vystoupil a salutoval. Jděte do jardu. Najděte majitele tohoto vozu. Až to najdete, jděte k němu. Vyzvete ho, ať vám přesně popíše pohyby vozu i svoje v poslední hodině. Bude-li to nutné, vezměte ho pod ochranu. Falmouth se vracel do pracovny Syra Filipa našel státníka dosud rozčileně přecházejícího sem a tam po pokoji, sekretáře bubnujícího prsty po stole a dopis dosud neotevřený. Jak jsem si myslel, vysvětloval Falmouth. Muž, kterého jste viděl, byl jedním ze čtyř spravedlivých, převlečených za mne. Zvolil si chvíli obdivuhodně, i moji vlastní lidé byli oklamáni. Podařilo se jim dostat vůz přesně podobný stavbou i barvou, a když si vyhlédli příležitost, přijeli do Downing Street několik minut poté, kdy jsem odjel. Je jakási poslední naděje, že je chytíme. Naštěstí si strážmistr nahlídce všiml čísla vozu a snad je budeme moct vystopovat podle... Halo! Ve dveřích stál sluha. Chtěl by inspektor vidět Jacksona? Falmouth jej nalezl čekajícího dole v síni. Prosím za prominutí, pane, řekl Jackson a salutoval. Ale není nějaký omyl v tom čísle? Proč? zeptal se detektiv ostře. Protože, odpověděl muž, číslo A17164 je číslem vašeho vlastního vozu.